Takže zdar lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska si zahrajeme takový parkour. Akorát bohužel neuslyšíte zvuk téhle hry, protože to je jakoby online hra, takže já nechci, aby jsem tady poslouchal ty lidi a neřekl náhodou třeba N-word, takže radši jsem se vypnul songu. Takže dneska si sedím takzvaně na Tarase Povoroznika. Okay. Takže tak a my jdeme na to. Rovnou tady můžeme zkusit nějakou tady tuhletu věc, OK. Co je udělat backflip? Jak můžu udělat backflip? Počkej, já si zaběhnu trochu. Udělám backflip? Jo! Hoši, udělal jsem backflip! Hop! Hop! OK, už vím, jak se dělá backflip. Takže OK. I'm doing flips right now. I'm doing flips right now. I'm doing flips right now. Hey, where are you guys? OK, už jsem u skáka. Where are you guys? I'm all lonely. Hey, who are you? Who are you? Tell me before I shoot. OK, mám jít po tomhle. Who are you? Tell me before I shoot. Počkej. Monkey boy. Hey? Oh, hello, please, subscribe, OK, ale dáváme jako takto. please, yay, Help. please, please. You're small. Open, OK. Park. Yeah, what? OK, jdeme vylíst. I'm gonna lie. To a zase jdeme. Build a base. Bro, this is my actual height. Not lying. Musíme se skrčit a uděláme další backflip. Up. Up. Oh my god! Wow! Ne, počkej, tak jsem udělal salto, počkej, teďko udělám. Zase salto. Salto. Já nevím, jak se říká tady těma skokům, jak jsou na křivou, který ale to je. Skrčíme se. A jdeme teda se, jo. Další backflip. A jdeme. A jdeme. Jedeme. Tady. Ok, jdu dál. Jsem tady. OK, zajímavý. Koncem. Chci skočit na backflip. Kokos. Hoši. Jsem. To byl banger. Já jsem dát, já zkusím tady ten mod, já nevím, co to je. Teď konce tady něco asi změní, ale za mě se tím hra docela good. Je tam jako hodně lehce jako poznáš, co máš dělat. Jsou tady dobrý rady na to, co děláš, takže jako je tohle je náhodou docela dobrý na tom. A zatím mě to baví, ty krásy, zatím si žiju v tady světě, normálně. Tady. Emotional damage! Tohle to je dětský nádobí. Mám tady prostě nějaký pták. Taký lektvary, OK. Mě asi nezajímá. Já jsem tady od čeho jiného, než od parkouru, takže jdeme na to. Jdeme běžet. Se trochu proběhnout. Vůbec to nedáš, už. Jdem skočit salto. Ty vogo. Jak mě baví ty salta. Zkusím ho ještě. Nemám nějaký tyhle věci. Saltíčko. Vylezu na sýr. No jasně.
Tady se musí zoubnout. Don't get on Skateboard. Download Scary Free. Download Scary Free. Yo, Hoši, myslíte si, že to teď skočím tam? who wants to see something cool? Who wants to see something Jo. cool? Who wants to see something cool? SC. Yo, A jsem nahoru, okej. you. Tak skákání mi jde. Tak vylezeme na dnešní. To už podle mě nepřeskočím. Ty kokos, ještě jsem na ty ruce. Salto! Co to bylo, kámoši? SC. A tak on backflip. Udělal jsem svůj první backflip. ARY. OK. Who wants to see something cool? Okay, and then FREE. Wow. RE. I'm gonna go now. Seven now. What's this ass? Kokoši. No. Yeah. My hand is broken, by the way. Jau. Jau. It's Scary Free like. 6, 7, Mám zkusit do vody skočit? that. A skáču. I think so. Kokos. Yeah. Bad Je boy. tady těch hodně funkcí, na to, co můžu dělat, ale Bad boy. já ne všechny úplně Bad boy. umím. Slip. With the power of slip. With the power of slip. Co to je za hodin? Slip. Samozřejmě tady tyhle ty skoky. Úplně dobře, tak. Držte tady na parku nějaká zítra. Normálně střílím. Where is that guy? Where's the guy? Yo! Kámo, už si můžu vystřelit. Bum, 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 bum. Run, here. Who wants it? Bum, prce. Man, I'm not moving. I'm not moving. Kámo, ne. I'm not moving. The only thing I know, I'm not moving. No! The guy's okay. OK. Not equal. You guys are not equal. Do vody asi nemůžu, co? Ne, nemůžu, ovšem. OK. Jako je to zajímavý si žít jako tady. Určitě to musí být zábava v realitě, kámo. V téhle hře. Myslím, že kdybych to nedělal, tak jsem hnedka mrtvej. Mě jako skákat salta, kámo, musím naučit. Kámo, jak to udělal? Jak to udělal, kámoši? There isn't no ladies? Heck yeah, bro. It was. Boys only. OK, já radši už půjdu, kámo, se tady pobylu z toho, jak tady skáču do ty saltíčka. Takže jestli byste chtěli další díl z Tarikempu, takzvaně tomu říkám teď Tarikem, Okay. tak určitě dávejte lajky, Hi, bro. yes, nebo odběry. Hey. Děkuji moc za zhlédnutí tohle videa. Takže zatím čus.